Zítra večer uvidíte. Hra se vyvíjí jak moc lehce pro mě. Ti pěšci moji přijdou s darama. Už nevím, komu tady mám věřit. Zbavit se slabších šlo lehce. Já potřebuji vědět, jestli vydržíš nebo ne, ale to není žádná sranda, ale... Já nevím, co tě na to mám, jsi mi blbě, neptej se mě na blbý otázky. Já nebudu živit někoho, kdo tady se válí. Zbývají už jen silní soupeři. Myslel jsem si, že už nemůže být hůř. Robinsonův ostrov. Zítra večer na Nově.